Já viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Kde je to prasa? To je ta otázka. No. Kde je to prase? Čili. Tak já vám to povím. To prase se válí v Syrovicích na radnici. Já viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Já viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Já viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho trotla jak ty, to jsem neviděl. Ale takový jeho trotla jak ty, to jsem neviděl.